Kdo usiluje o falešné usmíření? Přijel jsem se tě omluvit. Mně to přijde nějaký podezřelý. Můj syn chce, abych mu podepsal plnou moc a já nějak nevím proč. Komu se hroutí podnikání? To vypadá, že to jsou všechno upomínky za nedodaný zboží. Franto, takhle to nejde. Zdeněk s Álou za tebe nachystali objednávky. A jak rozeštvat šťastný pár? A sakra. Nějaký tajný rande. Co s tím budeš dělat? Seriál pro celou rodinu Slunečná. Janek je ve sprše, proč si toho moc nenaspal. Premiéra ve čtvrtek večer na Primě.